No dobrá duša, kamže ideme? Nevím, potřebuji ještě jednu dynamickou, nejlepší je zničit. Žádná teď tady momentálně nesvítí. Jo, na Epsilon kravu, a to se mi fakt nezapočítá. Rasta sa ti započíta? A to tady není. Na Rasta, no počkej. Kouknu. Jo. Takže keď by som dostal veliteľa, môžeme tam ísť. Vteřinu, on jenom tam něco dělá. OK. Jo, to je až dole úplně. Tako jsem chtěla říct, a co Widowner, jenomže Widowner tam je silnická těžba. Tak ťažovku môžeme zobrať. Tak já budu skákat na Monin a z Moninu na Widowner. Skočíme tam, ne? OK. Beriem si ťa. Teda, to vyznelo divne, ale nejako beriem si ťa ako... Chápeme sa. Jasně. Náhodou a Petr neukameňuje. Wow, toto je najlepší tip ever. Baystar sú vlajkovými loďami Cylonskej flotily. Je fakt, v živote som si to nevšimol. Prosím? Kde vidíš Baystar nebo co? Ale nie, že akože tip, že Baystarky sú vlajkové lode Cylonskej flotily. V živote som si to nevšimol. V živote. Všade je to vylepené, že to je vlajková loď flotily Cylonov. Je dobrý nápad vůbec chodit dolů na tu Cylonskou? Neviem, ale sú dva hráči. Tento sa ti asi započíta podľa mňa. Soul. Target. Ten je tady nahoře. Je od tebe hodně daleko? Odo mňa 2800. Na blízku nič nevidno. No, zkusíme jít, tam snad mě nesestřelí. Ale nezostrelí. To by se zdivil. Poď na 2000, chlapče. On zdrhá. Ten. On je rychlejší než já. No to mě poser. Tupecky mám tady na tyto nervy, ty vole, když je stíhačka rychlejší než já. Neviděla jsem ani jednu stíhačku Cylonskou, která by byla prostě na stejný úrovni jak já. No tak jdi do píči. Sorry. Budu ho nahánět, jak idiot. Keď niečo nechám na ňom jeden kanón. To mě fakt teď ale nikdy je prostě nebrala. Target. Ani jedna Cylonská stíhačka není stejně tak rychlá jak já. Já ti letím 114 a oni stejně mi zdrhnou. Všichni jsou vždycky rychlejší. No, dve eskorty. Kde? A stíhačka. Oný Vrajtík a Lichinka. Lichinka nie je až taká hrozná, ale Vrajtík je dosť vyšší level, no. Jak jsou tady dole hráči snad? A kam oni letí? A ten stíhač vyzerá celkom dosť nebezpečne. Jaký? Target. Mi neříkej ani ze srandy. Promiň. Naučím česky jenom kvůli tobě. Yeah.
Potřebuji ještě tady tuto nákladku, co mi to přepočítá. Tak snad na nás Sajloni nenalítnou, no. Ten pocit, keď 255 Mark 7 sa bojí lichiny 70-ky. Kdyby náhodou šel nějaký sajlonský hráč k nám, tak to řekni, no. Snažím sa. Já umykám decimucie. Taky. Kartál, ten má 3 opravy. Pekné, pekné. Na to sa s neodvážim i sám. No cipana, a vzadu ešte Boncukle